praporej, go. Ještě běž na svůj loď. Já už mám. Půjda hoře. Ještě jednu hranicu, hoši. Pravej. Kilo.
jsem vyšel dneska. Já tu posunu kama půl, já zvěte, co mi se nasrál? Než ten první. Takže základna je v pořádku. Chováci Kozlanech hodí mnou z radosti na základu, protože už mají jisté třetí plek. Haló, to je ono! Už jsme vám to oči nechali. Děkujem! Takže uvidíme, jak se předlo. Ale můžete si kluci ještě zlepšit. Nemusí to být... To bychom rádi! To bychom chtěli! Ten